Dámy a pánové, vítejte v našem druhém rozhovoru s Danielem Fialou, který se rozhodl se svými přáteli to téma dřevokazných hub, které mají prokazatelné výsledky v souvislosti s prevencí a léčbou nádorových onemocnění. A protože se jedná o takhle důležité téma, tak mě dává smysl si s Danielem povídat. Dane, myslím, že neviděli všichni ten náš první rozhovor. Pojď se jakkoliv uznáš za vhodné představit a z toho tvého barvitého příběhu zopakovat, vytáhnout, co uznáš za vhodné. Ahoj Toniku, zdravím tvý posluchače a diváky. Já to vezmu velmi stručně, protože tohle už je třetí vysílání, druhý se mnou, to první bylo s mým kolegou. Takže já mám firmu Supramedex a zabýváme se výrobou produktů, které obsahují extrakty z dřevokazných hub, které konzervujeme do medu. To jsou vlastně naše jakoby takový stěžejní vlastně produkty. Důležité je říct, jak jsem se k tomu dostal, protože já jsem se nikdy o alternativní medicínu... Jak se to stalo? Jak se to stalo? Já jsem se o alternativní medicínu jako nikdy nezajímal, já jsem technický typ. Jsem strojař, mám se jakoby technické vzdělání a v roce 2019 jsem přišel o sestru díky právě onkologickému onemocnění. Dva roky na to onemocnil můj otec a to fakt jako člověka změní, tato událost. A tato vlastně nešťastná tragédie, můžu to tak jako nazvat, mě zavedla právě k člověku, který byl velmi vzdělaný, byl to architekt, inženýr, který sám sebe vyléčil z rakoviny pomocí dřevokazných hub. Tam vlastně jsem se poprvé setkal s tím pojmem, co to jsou dřevokazné houby. A tím, že jakoby, jak jsem říkal, mám technické vzdělání, předtím vlastně, než jsem začal dělat toto, tak jsem se zabýval LED technologií, LED osvětlením, takže jsem nějaký jakoby kontakty do Číny měl a tohle to právě vychází z čínské medicíny, ty dřevokazné houby. Promiň, mně se líbí, že se zabýval světlem a ne tmou třeba, jako jo, takový sympatický. Tmou máš asi dobrou zkušenost, že jo, slyšel jsem. Jo, ty mý pobyty ve tmě narážíš, no já to mám moc rád, ale promiň, jak tě nepřerušuju. Takže mě to zavedlo. Kontakty s Čínou si zmínil, že jsi udělal skrz ty LED technologie. Tak. Já jsem dělal LED technologie, ještě dělali jsme LED, měli jsme LED osvětlení na školách, základních mateřských školách, takže tím jsem se jako zabýval, dá se říct, 10 let. A úplně mě to změnilo myšlení právě to, co jsem říkal, co nás potkalo v rodině. A ta zkušenost toho Slováka, který právě sám sebe jako vyléčil z rakoviny, kde ho vlastně lékaři poslali domů umřít. A on právě zvolil tu moderní medicínu, postupoval nějaký chemoterapie, dodržoval vlastně veškeré postupy, což asi bych jako měl dneska dělat každý, si myslím, ale jemu to už nepomáhlo, tak se obrátil k přírodě. Dokonce mi říkal takovou pěknou větu, že lékař léčí, ale příroda uzdravuje. To si pamatuju, to se mi jako velmi líbilo. Starý latinský citát, dodnes pravdivý, ano. Tak. Není to tak, že nás lékař může vyléčit. Lékař může vyléčit sám sebe, ale vyléčit musí každý sám sebe v podstatě. Jo. Tak. Já tu nechci jakoby vůbec hanit jakoby tu západní medicínu. Vůbec ne. Jo. Nerozmlouváme nikomu konvenční léčbu, ano. Tak, to je jako v mnoha ohledech nenahraditelná, je skvělá, je dobrá. Ale líbí se mi třeba oproti, když se teďka o tom bavíme, oproti jakoby tady tomu evropskému myšlení, tak se mi líbí právě ta čínská medicína v tom, že tam tyhle ty oba dva léčebné systémy spolu normálně kooperujou. Jak ta východní medicína, tak ta západní. A funguje to v kooperaci spolu. Jo? Tam prostě je normální, že člověk jde k lékaři, oni ho zdiagnostikují, zjistí, jestli to je chronického původu, akutního původu a zvolí prostě adekvátní léčbu a většinou vždycky zvolí obě dvě varianty. Jak tu moderní, tak tu východní. Jo? Což u nás jako moc není. Tady většinou jako člověk dostane na výběr jenom nějaký léky, že jo, moderní medicínu a tu alternativní už si musí potom dohledat sám. Jo? Tam je to prostě běžný. Jo? Tam i v podstatě ty extrakty, které dneska já vozím, z té Číny, tak jsou tam klasifikované jako léčivo.
Tam to prostě úplně normální. Tam dokonce ty některé ty extrakty, na ně přispívá pojišťovna, je to prostě daný jako lék. Jo? U nás k tomu musím přistupovat jinak a taky tomu tak přistupuju a nikdy neříkám lidem, že léčím nebo že to vyléčí. Prostě můžu říct pouze zkušenosti, jaký já mám z té Číny. U nás bohužel je to tak, k tomu musím přistupovat jako potravinový doplněk. Jo, proto i ten web, který máme, tak můžeme používat jenom některé dovolené výrazy, které si musíme kontrolovat, aby z toho nebyl nějaký problém. Jo. Hele, Čína je zasažená systémem určitým způsobem a my jsme tady zasaženi systémem také určitým způsobem. Řekl jsi to dobře. Řekl jsi to tak, jo. Nehledě na to, že ta čínská medicína je tady prostě 4000 let. Je to hrozně dlouho, jsou tam ověřené postupy, jsou tam věci, které fungují. Ono se třeba nevědělo, jak to přesně tehdy funguje, třeba u té houby rejši. Vědělo se prostě, to byla císařská houba, ona se používala jako platidlo a vědělo se, že kdo tu houbu bude užívat, nebo extrakty z té houby, tak bylo jasný, že se déle dožíval. Nevědělo se proč, jak je to daný, že jo, ta medicína nebyla tak dobrá, ale vědělo se, že prostě ten člověk se cítil lépe, déle se dožil, měl lepší imunitu a tak dále. Jo? Takže zabýváme se vlastně těma extraktama z té Číny. Vím, že těch výrobků dneska na trhu je spoustu, že jo, dneska je těžký se orientovat v tom, co je dobrý a co není dobrý. A já můžu říct za sebe, že ani já se v tom dneska neorientuju, když kolikrát vidím nějaký potravní doplňky nebo nějaký firmy, které tady něco nabízí. A jak se říká, obal snese všechno, že jo, dneska na obalu může být napsané cokoliv. Ale já jsem se prostě rozhodl jít tou cestou, že si do té Číny zaletím a že skutečně najdu toho výrobce, ty nějakou firmu, která má nějaký jméno, má nějakou historii za sebou a vím, že to je prostě kvalitní. Jo? A řeknu, když tak divákům, a ty mi tu mou domněnku potvrdíš, vyvrátíš, vy jste zjistili, že to funguje, ale kdybyste se měli opřít jenom o domácí produkci hub, tak byste to nemohli dělat pro všechny zájemce. Protože ta výchozí materie hub by byla prostě omezená. Vy byste to museli dělat, prostě bylo by toho méně a bylo by to mnohem dražší. Takže vy jste ty houby museli dostat v nějakým prostě množství a v nějaký dobrý ceně, aby to mohli dostat všichni, kdo z toho od vás objednává. Jestli si to správně vykládám, jo? Hlavně kvalitě teda, jo. My nejsme jediný na trhu, kdo tady dělá dřevokazní houby. Je tu jedna firma, která je velmi, jako je velká, je velmi kvalitní, vím o nich, a i tato firma vozí ty extrakty z Číny. A já jsem byl v Číně vlastně, když jsme spolu byli, točili vlastně to druhý video, tak to jsem se vrátil z Číny, to bylo v létě, a teď jsem si udělal vlastně druhý výlet do Číny, je to zhruba 14 dní, co jsem se vrátil, zažil jsem teda dva extrémy, protože když jsem tam byl v létě, tak tam bylo extrémní teplo a teď tam byla extrémní zima, jo. A kde jsi přesně byl, prosím tě? Ale byl jsem v jedné provincii, nebudu to město úplně jmenovat, je to za Hangzhou, kousek, jo. No, to je 3 hodiny autem, ale to je relativně kousek. Pro mě tam. Je to kousek, ano. To je kousíček. A je zajímavý, že v Číně se netopí. Vůbec. Já jsem byl poprvé v zimě v Číně, jako v zimním období, a netopí se v restauracích, netopí se na hotelech, netopí se na chodbách, na pokojích teda ano, ale byla tam extrémní zima, bylo tam 0 stupňů a i ve fabrikách, kde jsme jakoby měli jednání, i v těch zasedačkách, tak jsme všichni seděli v zimních bundách. A bylo to jako fakt náročné, já jsem se ohřál vždycky jenom v autě, když jsme někam se přesouvali, jo. Ale z tohohle pohledu to bylo jako velmi, velmi náročný člověk, že časový posun, nevyspalej, chce to stihnout jako velmi rychle, jazyková negramotnost, takže já jsem tlumočil v českém jazyce tlumočníkovi, který tlumočil Číňanovi v anglicky. Já jsem mluvil česky, ten můj tlumočník mluvil anglicky a ten další mluvil zase čínsky. To byla taková tichá pošta. Ale bylo to jako náročný tady v tom, ale co se týče jakoby nových poznatků, tak jsou perfektní. A teďka navážu na tu tvoji otázku, proč ty houby třeba se nedají pěstovat tady, nebo nedají se jakoby hledat tady třeba v českých lesích, jo. Ono totiž nezáleží na účinnosti toho extraktu,
ta účinnost znamená, když si člověk koupí extrakt, kouká na obal a vidí tam, že to má třeba 30% nebo 40% účinnost, tak tohleto číslo říká, kolik to má jakoby procent polysacharidů a polysacharidy obsahují beta-glukány. Beta-glukány jsou vlastně ty aktivní látky, ty nejdůležitější z těch extraktů pro naší imunitu. Když to řeknu laicky, tak beta-glukány jsou taková potrava vlastně pro makrofágy a makrofágy jsou vlastně buňky našeho imunitního systému. Jo, ty neustále hledají v našem těle, co tam patří, co nepatří a vylučují to z těla ven. Ty říkáš klíčové věci, jak to funguje, za to ti děkuju. Takže jsou důležitý ty beta-glukány, velmi, které se získávají vlastně pomocí extrakci ve vodě z těch hub. Že ty huby mají hodně silnou buněčnou stěnu, takže se musí ta buněčná stěna rozbít právě těma extrakcema a tím se získají ty beta-glukány. Kromě jiného, jo, tam jsou další látky, pak se to ještě luhuje v alkoholu, tam se zase získávají ty terpeny a chci říct, že ono nezáleží úplně, kolik procent vlastně je tam těch polysacharidů, potažmo beta-glukánů, ale ještě záleží na čistotě samotného toho beta-glukánu. A to právě je daný tím, kde ta houba roste. Takže ona ta houba má tu vlastnost, že ona do sebe dokáže natáhnout vlastně jakoby všechno z prostředí. Když budu mít kontaminovanou vodu, půdu a vzduch, tak ta houba, říká se, že člověk je houba, že do sebe natáhne, že jo, všechno z prostředí. Takže ta Čína je na tohleto ideální, na pěstování těch hub. Ideální podmínky jsou. Druhá věc, záleží, kde ta houba roste, jestli se ty houby, já jsem si myslel naivně, že ty houby jako sbírají ty Číňani jako v lese, jo. Tak to dneska není, dneska se to dělá průmyslově, ale taky záleží, kde ta houba v tom skleníku roste, jestli roste ze země nebo z nějakých balíků, kde je substrát, anebo z kmene stromu. Takže tam, kde jsem byl, tak tam měli normálně kmeny, z kterých ty vlastně houby rostly. Pak záleží, jestli ten extrakt dělají z plodnice, anebo z toho substrátu, z toho mycelia. To taky ovlivňuje čistotu beta-glukánu. Takže my to vyrábíme z té plodnice. A pak samozřejmě záleží, jak ta houba tam dlouho roste. Jo, jiná čistota beta-glukánu a kvalita je, když ta houba roste 5 let, a jiná účinnost je, nebo čistota, když to roste 10 let, ta houba. To všechno ovlivňuje. Zajímavý. Takže tohle já jsem mi jako podařil dostat, že jsem viděl... Promiňte to, že ona vydrží jako těch 10 let, že ta houba je v podstatě jako, jako nekonečná, nesmrtelná, jo? Proto jsou jiný organismy, než jsou prostě zvířátka nebo kytičky, jo? Tak ona má nějakou životnost, ta houba jako nebude růst věčně, ale ty Číňané to ví, jo? Já jsem byl ve fabrice, která má tradici od roku 1857, oni ví, jaká houba se kdy má jako sbírat. Jo? Takže to právě ovlivňuje tu čistotu toho beta-glukánu, tohle to všechno. Jo? A to se mi jako velmi líbilo, že jsem se dostal konečně i nejenom, že jsem viděl tu technologii, ty výroby, ale že jsem viděl i, jak to pěstujou, jo? Kdy to vlastně roste, takže mám nějaký videa, jsem si natočil. To se mi jako velmi líbilo a dostal jsem se vlastně... Chtěl jsem toho posunout, chtěl jsem i nějaký další jakoby, produkty pro naše jako zákazníky, nebo jsem do České republiky dostat. Byl jsem i v jedné fabrice, to bylo taky zajímavý. To byla fabrika, která vyráběla z bambusu nábytek, ten majitel. A měli tam jako skříně, měli tam jako různý, jako ratanový, bambusový, jako stoly a židle a křesla. A před 5 lety tam přišel nějaký chlapík do té fabriky a zjistil, že ten majitel vydlabával vlastně z toho bambusu ty středy, ty vnitřky a byla tam obrovská hromada a on mu říká, proč to jako vyhazuješ, teď to má perfektní jakoby, zdravotní a léčební účinky pro člověka. On říká, že to jako nevěděl a on ho naučil právě vyrábět extrakty z těch bambusů, z toho středu. A když jsem byl v té fabrice, tak oni dneska už vlastně prakticky nábytek vůbec nedělají. Všechno změnili, koupili různé technologie a vyrábí vlastně dneska pro celý svět, byla to velká jako fabrika, vyrábí pro celý svět extrakty z bambusu. A co se mi líbilo, k čemu to jakoby slouží, jsem se jako ptal, k čemu to je jako vlastně dobrý, tak je zajímavý, že ty extrakty z toho bambusu, oni se to hodně používá jakoby dneska v kosmetice, ale používá se to na čištění cév. Měli tam krásný video udělaný, jak člověku se vlastně zanáší cévy celý život, že jo? A tady ten extrakt právě pomáhá vyčistit to, no? To byl takový paradox, že tam měli fotky vlastně cév, mi to připomnělo ten bambus, jo?
že oni tím vlastně čistí ty cévy, pak je to dobrý na další věci, osteoporóza a další věci, takže to jsem si... Kvalita kostní dřeně v podstatě a pevnost kostí jasně. Tak, takže se mi to líbilo, byla krásná prohlídka, přivezl jsem si sem do Čech nějaký jako sáček toho extraktu, který teďka necháváme jakoby testovat, protože my všechny výrobky necháváme testovat Státním zdravotním ústavem a na veterinární klinice v Jihlavě, jestli neobsou těžký kovy, aromatické látky a zem a tady ty věci. Ta Čína v tomhle je třeba být jako opatrný, jo? Protože mám kamaráda, který dováží čaje, zelený čaje z Číny. Mm-hmm. Říká, že právě ty těžký kovy jsou téma, který řada tady jinak zavedených značek těch čajových dovozců vůbec neřešejí, člověče, jo. Takže jako to má svou citlivost, no. Neříkám, že to je vždycky jednoduchý, je to těžká byrokracie, je to všechno zlouhý, přijde mi, že všechno je problém, ale bez tohohle... Hele, my se chceme držet tématu dřevokazných hub, ale tím bambusem si mě hodně zaujal, protože hele, já tam někde vzadu mám ty principy středověkého lékaře Paracelza, který vycházel z analogií, prostě analogie. Jo? A on pozoroval, jaký přírodniny mají, jaký vlastnosti a jaký vlastnosti my můžeme do těla integrovat právě tou interakcí s těma jako přírodninama, jo? A že šáhneme na bambus. To, hele, tím jsi mě zaskočil, protože bambus to je jako je bukový dřevo, nesmírně pevný, jo? Tak bambus má fantastické vlastnosti, včetně rychlého růstu, včetně toho, že on vytváří to zasíťování, jo, těch bambusových výhonků. A hele, moje tělo jako zbystřilo, jak si o tom začal mluvit, ale já si podobnou věc uvědomil už v loňském roce, v souvislosti s jinýma houbama, a teď tu nebude jako propagace těch psychotropních látek, ale já si uvědomil, že lysohlávky jsou nejstarší houby, jaký jsou na planetě, a že mají celou planetu obrostlou, jo? Že ty lysohlávky jsou úplně všude a je to nejstarší houba, která si toho pamatuje úplně nejvíc, prostě z evoluce ostatních jako přírodnin, jo? Aha. Jenom ti to říkám, protože rád uvažuji tímhle způsobem, no. Jsou zajímavý pořady na Netflixu, jako o houbách, to jako teď jsem nedávno viděl, že vlastně ty houby spolu jako komunikují, že to je obrovská síť, je to jak internet, celý les je propojený, všechno spolu komunikuje, to jako velmi zajímavý. Vlastně i ty houby, jako o houbách se říká, že jsou perfektní adaptogen, že dokážou právě ovlivnit naši mysl, naši psychiku. Takže je tam jako zajímavý s těma houbama, je jako velmi zajímavý propojení. A ještě mi tam oslovila jedna věc, kterou už teda máme v předprodeji dokonce. A jsou to extrakty z brokolicových semen. Jo. Je to zajímavý. Je to, to teda velmi drahý, mě to překvapilo. Jako, že ta cena je... No ne, semínka jsou nejdražší, to víš, jo. No. Je dost vysoká, tak jsem si říkal, proč je tak vysoká cena, to musí být asi jako velmi kvalitní. A proč ze semen? Proč ne z produktu brokolicového? Je tam ty semena, jedná se tam o látku, která se jmenuje sulforafan, která právě se vyskytuje nejvíc těch semen, té brokolice. A já jsem tam našel jakoby obrovskou jednu výhodu, protože za tu dobu, co to děláme, máme spoustu zákazníků, kteří mají třeba různý autoimunitní onemocnění, Parkinson, Alzheimer, anebo nádorový onemocnění třeba na mozku. Jo. A já jsem, to jsem třeba jako nevěděl, jo, tak mozek má, jmenuje se to HEP, má takovou vlastně svoji jako bariéru, že mozek se chrání vlastně od našeho krevního řečiště, od našeho krevního oběhu a jen tak si tam nic nepustí z toho krevního řečiště. To se obecně ví mezi lékaři, že dneska dostat pomocí jakoby nějakého léku něco do mozku skrz krevní řečiště je velký problém. Jo, ten mozek si to prostě chrání. Ale to dobře v podstatě, protože není možný, aby do mozku putovalo, promiň, kde jaký svinstvo, jo. Řekl to dobře, jako co dokáže třeba proniknout mangan, že jo,
různé látky. Dokáže to i hericium, to je houba, která jakoby taky obsahuje ty naše extrakty. Česky to je korálovec a právě ta brokolice dokáže taky proniknout skrz tu mozkovou bariéru do mozku. A ona, co se mi na tom jako velmi líbilo, hodně se říká, že zabraňuje stárnutí, že ochraňuje naše nervové buňky, ale že ona jakoby zvyšuje funkci synapsí v našem jakoby mozku. To znamená, že zlepšuje jako veškeré kognitivní funkce a myšlení, jo, paměť. A v té Číně právě řekli, že to hodně používají na léčbu Parkinsona nebo Alzheimera, ale i nádorového onemocnění, jo, tyto extrakty. Takže jsme jakoby udělali takový upgrade, máme vlastně produkt Extra, kde je směs dřevokazných hub, s kterým máme jako velmi dobrý výsledky. A udělali jsme teďka jakoby nový produkt Extra Plus. Zrovna včera nám přišly výsledky z Jihlavy, že to neobsahuje ty těžký kovy aromatické. Prostě látky. Prošli jste testem, jasně. Prošli jsme, všechno je super. Ten produkt bude teda o něco dražší, ale bude právě zaměřený na věci spojené s mozkem. Nebo s nemocnými spojenými s mozkem. A už ho máme jakoby asi takovým předprodeji. Už to teďka jakoby zkoušíme. Ale v Číně mají s tím jako velmi dobrý výsledky. Velmi dobrý. Jo, mě to fakt jako překvapilo. A je to citlivý tím, že my to víme, že na nás se prostě sypou věci z nebe. Mm-hmm. Bárium, hliník a tak dál, který tu nervovou soustavu objektivně zatěžujou, který nepatří pro pronikají a člověk potom zase vymýšlí, vytváří takovýhle jako formy jako léčení a čištění té nervové soustavy. Je to trochu jako určitě jako kruh, ale co má člověk jako dělat, jo? Protože jsou věci, před kterýma nevím jak ostatní, ale já vím, že se před nima neschovám, jo. No, takže extrakty z brokolicových semen, taky novinka, s tím bambusem se mi to velmi líbí. Teďka ještě nově testuju, mám tady asi 100 sáčků a jsou to spory z rejši a prý to je dobrý na spaní. Takže to chci jako taky vyzkoušet, že by si člověk jako vzal sáček, nalil do vody a vypil. Je to naprosto příjemné. To nebude dobrý jenom na spaní. Skoro bych řekl, že ten efekt na spaní je tam jenom vedlejší efekt. Pozor, jo. Co mi říká můj pocit, jako, jo. A ještě taková jako zásadní věc, která je úplně jako nová, je ta, že vzhledem k poptávce, kterou máme, která se furt navyšuje, což je dobře, protože my už dneska jsme víc vidět, než jsme byli vidět před půl rokem. Dokonce se ty produkty dostaly i, z toho můžu říct, k Milošovi Zemanovi, který to začal teďka užívat nově. To se mu nedivím, no. Jsem ani nevěděl a on má teďka akci, má křest knihy, kterou teďka napsal o svém jako politickém životě a říkal, jako mě pozval na tu akci do Prahy. A to je hezký od něj, no. Tak doufám, že mu to taky pomůže, pro mě je důležité, aby to pomohlo každému bez ohledu na to, jestli je známá osobnost nebo neznámá osobnost. A ty jsi z Vysočiny původně? Já jsem z Českých Budějovic. Ty jsi Budějovičák, jasně, jo, jo, promiň, jo, jak mám asociace Miloše Zemana a Vysočiny a mluvil s o té hlavě, tak jsem tam pátral, jak to souvisí s tebou případně, víš. No. Jednoho dne přišla fotka, že Miloš sedí a má před sebou Extra a Vital a že se toho pochvaluje. No, vám udělal reklamu dobrou, pěkný, jasně, jo, jo. On má rád ty linky, že jo, i v tekuté formě si myslím, nebo mě. Víme, ano, to dělá. To je pochopitelný, no, to není jediný, kdo, já zas věřím v léčebnou sílu Fernetu, když už jsme u toho, jo. No. Já jsem teda měl na mysli Becherovku a ta se taky dělá. Já nebojím. Ale ta novinka teda, jo, protože ta poptávka je veliká a spoustu našich zákazníků má alergii dneska na včelí výrobky a chtěli by to vyzkoušet a chtěli by pro to zdraví něco udělat nebo pro tu prevenci, tak jsme začali dělat nově čokolády. Máme tady teďka tady před sebou, jestli je vidět. To je takováhle krabička. Já to tady zkusím mindat. A tam jsou destičky čokolády, jo? Protože má to profil jak nějaký obdélníček. Také ty destičky vypadají, má to 4 gramy. Je to vlastně takováhle, takhle v krabice to je, čokoládky naskládaný. Je jich tam 30 a vlastně ta jedna tabulka čokolády, když si dá člověk do pusy,
tak obsahuje nebo se rovná jedné lžičce medu, tý jedný doporučený dávce. Takže vy jste hledali ještě jiný konzervant, než je med. Tak, tady přesně tak, jako vybrali jsme si spolupracu tady s jednou čokoládovnou v Táboře v Jižních Čechách. Je to společnost Bonbon, paní Kovandová má tady v Táboře jakoby muzeum krásný čokoládový a mně se líbí, že dělá čokoládu, jmenuje se to Bean to Beer, to znamená všechno, to je jako ručně dělaný, od bobule až po kostičku čokolády. Je to teda hořká čokoláda, tu jsme vybrali záměrně, protože hořká čokoláda neobsahuje mléko, neobsahuje laktózu. Ne, jasně. Takže to můžou lidi, co mají nějaký intolerance, a je to fakt jako kvalitní ta čokoláda. A namíchali jsme to tak, že skutečně tady ta tabulka čokolády obsahuje tu jednu dávku. A je to právě určený pro ty lidi, co nemůžou med, nechtějí med, nemají ho třeba rádi, nebo mají alergii na med. A nebo to je pro lidi, kteří třeba jednoduše rádi cestují a nechtějí sebou tahat med a lžičku a bojí se, aby, jo, je to takový nepraktický třeba. Co? On ten med nemůže do letadla, to je na něm blbý. Tak a lidi, co cestují, jakoby s příručním zavazadlem, kabinovým. Což je nás většina, že jo? No. Tak nemůže, jako samozřejmě, když jedou lidi na dovolenou někam dále, tak si to dají do toho velkého zavazadla, to jde, to projde. To mám vyzkoušený, no. Jo. Ale do příručního zavazadla to neprojde, takže tam si dají do tašky takovouhle krabičku. Máme to jak vital, tak extra, protože děláme dřevokazní houby i ty bylinky, jo. Hele, a pojď prosím tě připomenout, pře mě se na to ptala i žena moje. Jaký je rozdíl mezi tím vitalem a tím extra? Protože já z toho webu nebyl úplně štonc to rozkódovat, víš? Jo. Vital jsou pouze byliny. To je směs bylin, kde hlavní složkou je kurkumin, 98% artemisinin, který se získává vlastně z pelinku, a třetí složka je extrakt z černého bezu. Takže kurkuma, bez a peliněk jste dokázali namíchat dohromady. Promiň, že se to takhle rekapituluju, ale to je dobrý. To je chytrý. Je to perfektní. Jako, čistí to tělo, celý trávicí trakt, ničí to veškerý parazity v těle. A to jste dostali do medu, tohleto? To už děláme delší dobu. To už je v medu. To mám tady vlastně, takhle to vypadá takhle červený. Já to mám doma, ale... Žena se mě ptá, hele, co je přesně vevnitř, jo? A trochu mě nachytala nepřipravenýho, no. Díky. Ještě teda novinka, když jsme u toho, tak jsme začali dát pastovaný med. To je technologie vlastně včelařů, když vyrábí med, že vlastně se to jako delší dobu míchá ten med a rozsekají se vlastně ty krystalky a ten med nikdy nescukrnat. Bude furt takový, jak mi to přidá Nutellu. Nebo takový jak burákový máslo. No, ale a proč jste to udělali? Kvůli tomu cukernatění? Jo. My tím, že v tom medu máme jakoby hodně nízkou vlhkost vody, tak on jakoby, a je kvalitní, tak strašně rychle cukernatí a lidi nám jako volali, že nad tím lámou ty lžičky, že musí být dřevěný, a že to je jako hodně pevný, tvrdý. Tak jsme zvolili... To máš pravdu. Jo, já vím, v jakým stavu jsou ty lahve, které mám v šumperský a pražský domácnosti, ale nevidím v tom problém a ta lžička, co do toho dáváte, to jako vydržela vždycky, jo? No praskaj, no, je pravda, no. Že takže jsme řekli a hlavně i ten objem nám přijde takový jako konzistentní, že to je sjednocený ten obsah. Jo, rozumím. Hub a toho medu, přišlo nám poslední dobou, že to není úplně jako rovnoměrný. Takže jsme se rozhodli pro tu technologii toho pastování. Je to pro nás jakoby trošičku finančně jakoby nákladnější, ale není to jako o moc. A ten proces je delší. Jo? Takže to je vlastně novinka. Takže ten Vital, jak jsi se ptal, tak to jsou jenom bylinky a potom ten další produkt, to je toto, tak to je vlastně směs dřevokazných hub. A bude ještě ten nový extra, kde bude navíc ta brokolice. Hele, ale když se o tom teda bavíme, tak lidi, když to tam vybírají, já když to někomu doporučím, tak oni pak se mě zpětně ptají, hele, Tondo, a mám si objednat ten Vital nebo ten Extra?
Ale pojď mi to usnadnit, ať já vím, co jim mám říkat prostě. Vždycky doporučujeme, nebo naše asistentka, která mluví se zákazníkama, ten vital udělat aspoň dvakrát do roka, jak na podzim, tak na jaře. Je to taková očista organismu. Fakt to čistí ten celý ten trávicí trakt, parazity, které jsou ve střevech a tak dále. A takže to je ten vital aspoň dvakrát do roka a ten extra jinak brát stále. Jako říkají to všichni, stalo se nám taky, že lidi třeba si to koupí. Jen ho průběžně, jasně, dokončit a jedu další, jasně. Tak to třeba chvíli, ale mě to nic neudělalo. Prostě dřevokazní houby jsou od dlouhodobým užívání. Je to tak prostě nastavený. Ale teď mi skočila myšlenka, mám jako docela zajímavou referenci, úplně novou. A je to od člověka, který je to bývalý lékař dokonce. On dělal na Homolce jako patologa, takže on co dělají jako nemoce s lidma. Jasně, no. Viděl to i zevnitř, co dělají prostě nemoce s lidma. Dělal to fakt jako skutečně dlouhou dobu, dneska už nežije tady v České republice, ale odstěhoval se pryč. A on měl, jeho potkáková tragédie, přišel o rodiče při autonehodě, oba dva, měl sestru. A bohužel přišel i teda o sestru, která si vzala život. Mm-hmm. A je jako velmi poznamenalo a začal užívat a pít hodně alkohol, ale jako hodně. Ne, začal chlastat, prostě to víme, tak. No. A viděl v tom prostě takový jako únik od reality a minulý rok na podzim skolaboval. To prostě jo, po pěti letech neustálého pití, už to prostě organismus nevydržel a zjistili, že je těsně před cirhózou jater, ale těsně. Jo, jo. Že měl poškození, já nevím, třeba na 98%. I výsledné zprávy všechno měl a on, když se vrátil z té nemocnice, tak ten večer viděl někde pořád se mnou, kde vlastně on, kde já tam povídám o tom, že jsem přišel o sestru, on taky přišel o sestru, tak se v tom jako vlídnul. Celý si to poslech, objednal si hned jako druhý den produkty a je to jako neuvěřitelný. Já mám i ty lékařské zprávy, já s ním budu točit rozhovor, protože on má zajímavý i příběhy, jako nejenom tady o tom, ale i z té patologie a mě to jako velmi jako zajímalo. Je to fakt jako zajímavý, ten pohled takového člověka na život a na ty nemoce. A on po užívání toho extra, po třech měsících šel znovu na kontrolu, že cítil se mnohem líp. Cítili, že jeho játra jsou na úrovni 20-letého kluka, že se dokázali strašně rychle zregenerovat. A on říkal, že to je neuvěřitelné, že i z lékařského hlediska ty játra, jako jeden z mála orgánů, nebo jediný orgán, který se dokáže regenerovat, jsou játra. Ale jemu se zregenerovali po třech měsících, že to je prostě jako neuvěřitelné. Ale to je, Dani, ale to je velmi dobrá zpráva a jsem moc rád, že to říkáš. Jo, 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 takže extra, jsou dřevokazní houby. Tak, to je tady ten produkt, to jsou ty dřevokazní houby. Jo. Doufám, že to není návod teďka pro všechny alkoholiky a že teďka začnou jako ještě víc jako chodit do hospody. Ne, hele, alkoholici vědí, že jejich život se blíží prostě k nějakému jakoby kolapsu. Tak to je totiž. A víš ty, co je přirozený, že lidi hledáme pomoc, jo? To je přirozený, no. Hele, dobrá informace, díky. Je to tak, jako chci ještě říct teďka, jakoby... Nemluvě o tom, že hele, já velice chápu všechny lidi, co chlastají, jo, takže... No, je to dobrý, je to dobrá zpráva, jsem za to rád. My se učíme jako každou referenci a vždycky lidi prosím, ať mi dají jako zpětnou vazbu, abych věděl, abych tu informaci mohl zase předat dál, protože my o tom veřejně mluvit nemůžeme, my to můžeme říct jenom do telefonu a říct zkušenosti těch jiných. Protože říkám, opakuju se, je to furt doplněk stravy a tak k tomu přistupuji, nebo musím přistupovat, jo. Ale chci říct ještě Toniku jednu důležitou věc, a na kterou jsem přemýšlel vlastně včera, když jsem věděl, že jdeme do toho pořadu. A nikdy jsem to jako asi nezmínil, si myslím, za tu dobu, co to dělám, tu práci. A tak jsme nazbírali fakt spoustu zákazníků. S některýma zákazníkama mám i osobní vazby, protože si voláme a řešíme nějaké věci. A musím jako přiznat, že i někteří zákazníci už nejsou dneska mezi námi. Jo? Nám prostě nevolají lidi, je to skvělý, chci to brát jako prevenci. Nám volají fakt jako z 90% nebo 95% lidí, kteří
mají jako fakt vážné zdravotní problémy. Ach jo. Jo, není to fakt jako jednoduchý ta práce a my k tomu přistupujeme jinak, my máme infolinku, já vystupuji v těch videích, mluvím o tom, nejsme firma, která jakoby má nějaký jenom e-shop, kde si člověk koupí, kde ani neví, kdo je majitelem a kdo za tím stojí. Já se tím netajím, že jsem to vymyslel, anebo že jako se na tom spolu podílím, anebo že s těma lidma i mluvíme. A chci říct jednu věc, není ten produkt není spasitelný pro každýho. Prostě není. Tak to je. A i ty lidi, co mi volají, kde ta diagnoza je velmi špatná, neříkám, že jsme hodně lidem nepomohli, jo? Ale hodně lidem jsme už nestihli pomoct, protože není to jenom o tom prostě vzít si do pusy jednu žičku medu, je to o celkovým, jednak je to o prevenci, ale jednak je to o celkový nastavení té mysli. A já se tady s tím ztotožňuji s tou čínskou medicínou, protože za vznik nemocí ze 70% může naše psychika. Může za to životní styl. Programy v palici, prosím tě, ano. Naše interpretace, to, jak si vykládáme vztahy život a sebe, ano. Tak a vztahy. A vztahy jsou pro ně velmi důležitý. Oni říkali, že vztahy jsou úplně základ našeho bytí jako vůbec. A jsou to vztahy. Tak. Partnerský, pracovní vztahy, kamarádský vztahy, mezilidský vztahy, prostě obecně. Nejvíc v rodině, prosím tě, ano. Tak to ovlivňuje prostě naši psychiku. Takže jo, když mi volá člověk, který má nějaký zdravotní problém a změní kompletně myšlení v hlavě, změní životní styl, najde tu příčinu, většinou ta příčina je někde, jako, jak jsi říkal, ty vztahy a, nebo nějaký problém, jo, a začne to řešit a do toho začne ještě třeba užívat, dejme tomu, ty dřevokazní houby, tak je velká šance, že si minimálně ten život prodlouží, jo. A to jsou mý zkušenosti, to není jenom můj názor, jsou to zkušenosti našich jako klientů, jo. Takže člověk musí především chtít, jo, to je důležitý. Tak dobře. Přišel jsem člověk, zazvonil, nebudu jmenovat. Už od pohledu jsem viděl, že je to alkoholik, který koukal na hodinky, že se mnou ztrácí čas a říká, posílá mi manželka, jdu si pro ten med, pro ty houby, já tomu stejně nevěřím, ale mám se to koupit. Co to stojí? Já říkám, no stojí to 2000, a on je, ježiš, 2000. Vůbec nemělo smysl mu něco vysvětlovat a já říkám, já vám proto teda dojdu, jestli chcete a ono. Tak on chtěl mít pokoj od manželky, že jo, to je jednoduchý. Tak chvátejte, já už mám být za minutu v hospodě, chlapi na mě čekají. Já jsem se zastavil takhle, já říkám si, já vám teď něco řeknu, možná se vám to nebude líbit, jo. Ale pro vás je to úplně zbytečný. Fakt, pro vás jsou to vyhozený peníze. To radši ty 2000 korun propijte. Dneska to propijte. Udělejte si radost, jo. Bude vám líp. Takže jakoby takovému člověku není pomoci, jako jo. A chci to tu říct, momentálně mi umírá jedna jako velmi blízká osoba. Má nádor na mozku a tam prostě zkoušeli jsme fakt všechno možné. Ta nemoc tam trvá už několik let a velmi mě to jako vzalo, na to myslím. A prosím tě, můj tatínek odešel na tuhle diagnózu, takže vím o ní hodně. On si uvařil hlavu mobilem, doslova, že konzultoval přes mobily, prostě telefon, ucha, na to odešel zdravotně, víš, takže jo. Takže jakoby chtěl bych říct, a teď tady nebudu propagovat značku Supramedex, jo, ale aby lidi koukali spíš jako na prevenci. Fakt je to důležitý. Hele, prevence nádorových onemocnění je téma, který mě dlouhodobě zajímá. Celý ten mechanismus, rakovina jako forma zánětu, zánět jako důsledek nedostatku kyslíku v těle, ergo dýchání, ergo voda, ergo pohyb, plno věcí. Jo. To klidně bychom někdy mohli udělat samostatný pořad na tohle téma, protože tyhle pořady by měla natáčet Česká televize, měla by je vysílat v hlavním vysílacím čase, pokud máme zájem prostě, aby lidi byli zdraví a žili a byli zapojení v pracovním procesu, aby byli produktivní, aby je nemusela doplácet prostě VZP nebo aby skončili na hřbitovech, ale z nějakého záhadného důvodu se to neděje. Ten záhadný důvod my asi víme, proč je. Jo. Ale to by bylo zase další téma, zase jiný rozhovor. Dane, v tom minulém vysílání, prosím tě, ty si dal nabídnul pro diváky slevu, zvýhodnění.
Může mi, prosím tě, zopakovat teď? Určitě, určitě. Tak na našem webu www.supramedex.cz jsou veškeré informace, jsou tam i informace i od těch čokolád, je tam návod užívání, je tam popis vlastně, co který produkt obsahuje, jo, že Vital jsou byliny, extra jsou huby a tak dále. Brzy se tam objeví i produkt Extra Plus s tou brokolicí a dá se to tam vlastně i zakoupit, ale pro naše obchodní partnery, a to seš i ty, protože já i tobě můžu lidem sdělit mý zkušenosti, tak můžou si ty produkty zakoupit se slevou, takže já ti pošlu dneska objednávkový link, který ty můžeš umístit pod video, kde lidi jenom kliknou. Do popisu videa. Hele, děkuju. Jenom kliknou a mají tam slevu vlastně na všechny produkty, které si můžou zakoupit. A je důležité, že ta sleva platí navždy. Takže kdykoliv si oni kliknou na toto video i zpětně za půl roku, tak si můžou ty produkty objednat právě se slevou. A je to taková odměna za to, že já u tebe tady zase můžu jako o tom povídat a mluvit. Hele, jako starý Žid se tě zeptám, jakou slevu nám dáš? Dám vám slevu na produkt 300 korun, na ty základní produkty Vital Extra Optimal, protože máme ještě produkt Optimal, kde zase je extrakt z lohu obecného. Perfektní, máme zase zkušenosti lidí se srdíčkem, vysoký krevní tlak, arytmie, funguje to taky a jsou tam i teda i ty houby. Salam alejkum, jménem diváku, jo, děkujeme. Takže tam je 300 korun sleva, i ty čokolády jsou tam, budou jako se slevněnou cenou. A máme ještě dva čaje, a to je spíš takový doplněk, který jsem si přivez z Číny, protože by byl to hřích, kdybych si nepřivez zelený čaj z Číny, kde prostě ideální podmínky pro ten čaj, jo. Takže ten taky nabízí, je to vysokohorský čaj, zelený a puer. To tam máme taky jako doplněk. Puer je kouřový čaj, to mě tatínek učil pít už, když mi bylo 10, tehdy mi se zdálo, že to chutná strašně, ale to, že si přivez jako puerch a prodáváš ho, to jsou v mých očích plusové body pro tebe, prosím tě, jo? Děkuji. Ale byla to spíš povinnost, protože ten zelený čaj tam fakt jako jsou na to ideální podmínky, tady na ty čaje. Takže pod videem bude odkaz, stačí jenom kliknout, člověk, zákazník se dostane přímo do e-shopu. Teď jsme jako hodně jsme i naskladnili, začali jsme i jakoby to dodání, který bylo velmi jakoby bylo to horší, protože před Vánocema byl velký jako boom, hodně lidí. Já vím, dělali jsme v rodině jednu objednávku normálně přes web, šlo to PPLkem a ono to trvalo asi 11 dní, ale dorazilo to, jo, tak jsem pochopil prostě, že buď zrovna nemáte úplně naskladněno, nebo, ale 11. den to dorazilo prostě. Ale my jsme to nikomu vůbec nečekali před Vánocema tak obrovský zájem. To jsme tady byli snad všichni. Já jsem tady měl i maminku jako na brigádě mojí. A byly to etikety, jo, protože to bylo fakt jako, to bylo šílený, co to udělalo. Jo, ale je to zase dobrá známka toho, že, a to je dobrý, jako, že se lidi vrací. Když hledají smysluplný dárky, v podstatě všechno máme, všechny kraviny, už jsme tím obložený zleva zprava, že jo? No. Tak. Darovali zdraví, ale je dobrý, že, jako, že ty lidi se vrací a že ty objednávky jsou opakovaný. A to je pro mě vizitka toho, že jako, jsou spokojený, že se něco děje. Dané, to byl výborný rozhovor. Podařil se, děkuju ti za něj. Hele, ať si v té kondici, v jaký potřebuješ být, aby všechno fungovalo, víš, přeznáš to všecko. V rodině se odvíjí od otce a od matky a taky ve firmě všechno se odvíjí prostě od šéfíka, aby šéfík byl v cajku, takže. Tak, není to nikdy jednoduchý, musím říct, protože já jsem docela empatický člověk a volají nám fakt jako lidi s některýma případama, že to je fakt jako těžký, když ti zavolá člověk, jestli má koupit uhlí, anebo má radši koupit pro dceru, která je 15 let a má onkologický onemocnění med, tak to jako je to těžký a hodně medů, jako jsem i jako, jo. Nechci říkat to nahlas, nikdy jsem někdo se ne, God bless you, to víš, jo. No. Dobrý. Takže tak. Jo. Ale hodně lidem jsme pomohli a to zase je můj hnací motor, že když mi zavolá člověk s dobrou zprávou, tak mě to vždycky tak nabije, že mám zase chuť odletět do té Číny a zase něco vymyslet novýho a dostat sem fakt jako ty dobrý věci. Hele.
Těším se na příště. Děkuji za pozvání. Krásný poledne, musíme se oba naobědvat, myslím. A děkuji ti za všechno, co jsme si řekli. Já děkuji tobě. Hezký den.